Čau. Teďka testujeme kytaru Omon Extreme. Je to kytara levná, čínská, ale přesto to nabízí mnohé a myslím, že uspokojí nejenom začátečníka, ale i toho, kdo hraje už trošku díl a nechce nebo nemá prostě peníze na nějakou dražší kytaru. To prostě není žádná ostuda. Kytara je teda mahagonová, má šroubovaný krk, javorový krk, palisandrový hmatník, 24 pražců, to znamená dvě oktávy. Firma Schecter obecně spíš míří na hráče, který budou používat high gain, nebo který prostě budou hrát nějakou metlu. Ale tu kytaru rozhodně nelimituje, to je prostě jako vaše volba, jenom to tam designově to tam míří. Pojďme se podívat, jak to hraje. Ty dva snímače jsou teda firemní humbuckery, jsou poměrně silný, to asi je slyšet, že to docela brzo kreslí. Jo, slyšíte, že to jde prostě brzo do zkreslení, to vůbec nevadí, aspoň je to prostě rock'n'roll. Takže jdeme vyzkoušet oba snímače zapojený paralelně. Snímač. Pojďme se podívat, jak se chová kobelkový snímač na čistém kanálu. Kytara má rozpínání humbuckeru na singly, takže můžete dostat, takže to což je zasečení o trošku variabilnější. Vyzkoušíme si krkový single v tomto případě. Pěkný zvuk. Vyzkoušíme si nyní zkreslený kanál. Máme tady Marshall MA opět. Takže kobylkový snímač, doprovod. Vyzkoušíme krkový snímač. Kytara má docela dost basu, ale přitom zůstává konkrétní. Jak se říká často mezi námi, tak prostě za ty prachy je to skvělá volba. Má zpracování naprosto v pořádku, je tady na tom pěkný obláčkový javor na desce. Myslím, že jako tady jako za 8000 není co řešit, příjemný krk poměrně. Takže to je asi vše, ještě nakonec zkusíme to, v čem je kytara nejsilnější, to znamená prostě rockový nebo metalový riffy, to je prostě její, jo? Takže děkuju za pozornost a zatím ahoj.